Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a budeme teď mluvit o slovesech nebo o výrazech, frázích, kdy subjekt, to znamená například já, není ve formě nominativu, jako ten aktivní, ale je ve formě dativu. Není to jenom pro osobu já, může to být i jiný člověk. Není lehké to nazvat jedním nebo dvěma slovy, takže jsem se rozhodla udělat takový titulek. Podíváme se teď na 9 sloves, nebo vlastně 8 sloves, ale mám to rozdělené na 9 skupinek. Takže za prvé sem patří něco, co už znáte. A to je být plus komu plus věk. To znamená číslo a může být taky slovo rok ve správné formě. Například je mi, komu, mi 20, anebo je mi 20 let. To znamená, já jsem 20 let stará. Mluvím o sobě, ale musím to použít ve formě dativu. Je komu, mi, mně 20 let. Udělám další videa, kde o každém z těch sloves nebo o každé z těch frází budu mluvit detailně. Teď jenom přehled. Další 2 bude taky sloveso být, ale takže zase být, potom komu, ale potom je nějaké adverbium. To znamená jak. Tohle se používá různě. Například je mi teplo. To znamená, jak mi je, cítím, že je teplo. To je subjektivní, ale nepotřebuju svetr. Nebo když jsme studovali o doktorovi, o tom, co říkat u doktora, tak můžete říct například je mi špatně. Nebo není mi dobře. Takže zase jak. V dalším videu si řekneme ještě další možnosti. Tak, 3. sloveso. Co už jsme se učili, je chutnat. Takže chutnat komu co. To znamená, sloveso bude podle té věci, o které říkáme, že myslíme, že je dobrá. To znamená, tohle je subjekt věty, to znamená, to je nominativ. A takový systém, nebo tak to funguje taky u ostatních slov, o kterých budeme ještě mluvit. O slově chutnat už jsme mluvili, můžu vám dát odkaz, jestli jste to video neviděli, takže například chutná mi čokoláda. Takže čokoláda, myslím, že čokoláda je dobrá, mám ráda čokoládu, ale jestli použijeme frázi schutná, tak čokoláda
je nominativ a já jsem tady v dativu. Nebo například chutnají mi rajčata. Mám ráda rajčata, ráda jím rajčata, tam je subjekt já, ale v této větě jsou subjekt rajčata a proto je sloveso v plurálu. Podobné je sloveso líbit se, o tom jsme nedávno taky mluvili znovu, takže líbit se plus komu a tady může být taky kdo. Takže kdo nebo co. Takže to je v nominativu, to je v dativu a sloveso musíme změnit podle toho. Takže například líbí se mi Praha. Ale vlastně jsme taky řekli, že je možné říct taky kde. Takže potom může být líbí se mi v Praze. Líbí se mi tady. Tak další je sloveso slušet. To je pro nás asi nové, no možná už jste ho slyšeli. Slušet komu co. To používáme, když chceme říct, že někdo v něčem vypadá dobře. Takže například může být i negativní věta. Nesluší mi zelená barva. Nebo jiné věci. Ukážu vám více příkladů v dalším videu. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak další vezmeme sloveso hodit se. A zase komu co. A nebo často se používá nějaký čas. Takže bude kdy. Například chcete jít s někým do kina a ptáte se, jestli může jít v sobotu a on vám řekne v sobotu, tak je to na začátku, ale to je tohle, se mi, no vlastně řekneme ještě to, když jsme neřekli konkrétně, co se nehodí, takže v sobotu se mi to nehodí. To znamená, sobota pro mě není dobrý čas. V dalším videu uvidíte ještě detaily. Tak ještě nám zbývají 3 slovesa, takže číslo 7 je, když je sloveso jít plus komu plus co a nebo udělat něco. To znamená, může být i infinitiv. S tímhle mají studenti trochu problém, rusky mluvící, protože se mi zdá, že to často používají tam, kde by Češi použili slovo slušet, například, když mluvíme o oblečení. Takže tady to znamená, že v něčem jsme nebo nejsme dobří, nebo že něco můžeme nebo nemůžeme udělat. Například nejde mi matematika, ale jde mi angličtina. To znamená,
na matematiku nemám talent, je pro mě těžká, ale v angličtině jsem dobrá. Tak další. Zase bude ještě video, abyste tomu rozuměli lépe. Další máme vadit. Vadit komu, co. U slovesa vadit může být taky místo co druhá věta. Například vadí mi, že. Vadí mi, když. Vadí mi, jak. Takže například vadí mi, že je tady zima. Nebo vadí mi hluk od sousedů. Zase subjekt je to co, potom já nebo nějaký člověk je ve formě dativu a sloveso měníme podle té věci, podle toho subjektu. Když je tady vedlejší věta, tak to bude v neutru, bude to ve středním rodě. Takže vadit znamená, že něco je pro mě nepříjemné, něco je mi protivné. Nemám to ráda. No a nakonec ještě jedno sloveso. Na úrovni B1 se potom budete učit ještě další, nebo později. Možná poznáte další slovesa, která mají taky takovou konstrukci. Teď máme zdát se komu. Co to je zdát se? Zdát se to znamená, jakože myslíte, že něco nějak je, máte takový dojem, pocit a v tom případě by byla vedlejší věta. Zdá se, že, nebo zdá se mi, že. Za další můžete říct, že podle vás něco nějak vypadá, nebo někdo nějak vypadá. To znamená, že něco se vám zdá nějaké. Například někdo něco řekl a vám se to zdá hloupé. Nebo vidíte nějakého člověka a zdá se vám sympatický. To znamená, vy nevíte, jaký je, ale váš pocit, váš dojem je, vypadá, že je sympatický. Zdát se, ale taky může být, že máte sen. Takže já tady napíšu, že se vám zdal sen a potom taky můžete říct, o čem se vám zdal sen nebo o čem se vám zdálo v noci. To znamená, když spíte a jako vidíte něco v hlavě, zažíváte něco, ale fakticky spíte. Takže pár příkladů. Zdá se mi, že se bojí. Takže někoho vidíte, člověka nebo psa a říkáte, že myslíte, že ten pes nebo ten člověk má strach. Nebo třeba ten pes se mi zdá divný. To znamená, myslíte, že je něco divného, že není normální. No a příklad posledního použití. V noci se mi zdálo o babičce. Takže například vaše babička už nežije, už je mrtvá, no nebo žije, ale v noci jste ji viděli ve svém snu. Tak to byl takový úvod
o těchto frázích a já teď ke každé udělám video, abyste viděli více příkladů. Hlavně u těch, o kterých vím, že s nimi studenti měli problém. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, šiřte ho a můžete mě taky podpořit super díky, stát se členy mého kanálu anebo být mými patrony na Patreonu. A nebo můžete jít na www.janaslav.cz a koupit si tam nějaké PDF materiály, anebo jestli chcete, mít se mnou online lekce. Hezký den, nashledanou.